Celé toto video jsem animoval pomocí titulků na YouTube. A pokud teď nic nevidíte, znamená to, že potřebujete zapnout titulky a pak zkuste video pustit znovu a pak se vám zobrazí. Pravděpodobně teď zpomaluje vaše zařízení, takže se předem omlouvám. Ale napište komentář, pokud toto video přežijete. A pokud video běží pro vás příliš pomalu, můžete ho sdílet s přítelem v kanálu na Discordu a podívat se na náhled. Tam. A a pravděpodobně tím můžete nachytat své přátele. Jen se ujistěte, že zapnete titulky v malém náhledu a budete moci vidět všechny titulky mnohem jasněji než při sledování celého videa. Jelikož je náhled na Discordu menší, poběží s lepšími snímky za sekundu a obrázky budou mnohem ostřejší. A pro ty, kteří stále sledují na celé obrazovce a teď, když jsem zmrzl vaše zařízení, vám povím o mém úžasném kanálu, kde najdete skvělé animace a zajímavé věci o YouTube. Tak se neváhejte přihlásit k odběru, lidi.